něco chuť. Už zase? A úkol přesně pro mě. Počkej, tu máš na vaření. Ahoj, Perličko, co to máš? To je nová perla v kelímku. Ta je k namazání na chleba jak dělaná, hm? Nejak. Nová perla je dělaná k namazání na chleba i k přípravě různých pomazánek. Pochutnáš si. Já si namažu 2. Třeba 3? Perla se vyplatí.